Jelikož jsme poměrně inovativní pořad, tak jsme se rozhodli už po druhé v řadě pro vás natočit něco tak neobvyklého, jako je Noční Express. Jenom tentokrát je moderátor při všech smyslech a není zrovna na cestě z hospody. A teď dávejte dobrý pozor. Poprvé od roku 2008 to totiž vypadá, že se Praha dočká plnohodnotné nové tramvajové trati. Stavební povolení totiž dostala plánovaná tramvajová trať na Sídliště na Dědině, která bude mít na rozdíl od pankráckého či holinského pahýlu plnohodnotnou smyčku. 20 a 26 budou na novém, 23 km dlouhém úseku stavět na zastávkách Divoká Šárka, Vlastina, Sídliště na Dědině, Cijolkovského a Dědinská. Dopravní podnik nyní začne hledat zhotovitele stavby. Práce by pak neměly trvat více než 2 roky. No tak snad to tentokrát dopadne líp než projekt tramvajové trati na Pankra. Zítra bude jasno, pované mírný severozápadní vítr a v odpoledních maximech můžeme očekávat 10 stupňů Celsia. Biozátěž pak bude na 1. Pozítří se ochladí na -5 stupňů, budou padat kroupy, trakaře a kdo ví co všechno. Předpovídání počasí by mi asi šlo, že jo? Tak to bych se mohl ozvat Správě železnic. Ta totiž hledá dodavatele předpovědi počasí pro koridory. Dodavatel předpovědi má poskytnout systém, který bude specializovaný pro potřeby železnice a zohlední charakter naší železnice. Má současně poskytnout systém včasného varování před nebezpečnými meteorologickými jevy. Uvidíme, jestli to pomůže předcházení mimořádnostem. Ke spuštění zkušebního provozu by mělo dojít příští rok. Pandemie koronaviru je snad na ústupu, letní prázdniny už také skončily a tak se mohly naplno rozjet veškeré dopravní akce. Po srazu Karos v Ralsku či regionálním dní železnice v České Třebové proběhne tuto sobotu tradiční pražský železniční den. Projet se budeme moct třeba šlechtičnou, heligonem, žabotlamem nebo tradičními historickými autobusy. Na tuto akci naváže o týden později Národní železniční den, letos opět v Růžné u Rakovníka. A následující sobotu, tedy 25. září, se bude po 2 letech konat autobusový den PIT v Letňanech a s tím spojený den otevřených dveří v garážích Klíčov. Na dní PIT samozřejmě nebude chybět ani naše redakce. Pokud se tedy do Letňan chystáte, jistě se tam potkáme. S postupným návratem cestujících do veřejné dopravy se Praha rozhodla posílit MHD. Už od soboty 28. srpna se na páteřních tramvajových linkách 9, 17 a 22 uplatnil interval 4 minuty ve špičce a na ostatních linkách 8 minut. V metru se interval nově pohybuje kolem 2 minut. Posíleny byly i páteřní autobusy, na které se ve špičce počkáte pouhých 5 minut. A se začátkem školního roku se do provozu vrátily školní linky 251 až 275, školní spoje na linkách příměstských a také linka 187 k Matfizu, jež nově obslouží i záchytné parkoviště u tunelu Blanka. Navzdory původním plánům bude turistická tramvajová linka 42 provozována po celý rok. Ve všední dny bude jezdit ve 40-minutových intervalech, o víkendech pak po půl hodině. Linka funguje mimo systém pražské integrované dopravy. Platí na ní zvláštní jízdné 200 korun. Tyto tramvaje budou jezdit i nadále, a to i přesto, že město za jejich provoz zaplatilo za poslední 2 měsíce bezmála 3 miliony korun. Po vozu 3694 se v pražské MHD objeví i další vozy v novém nátěru PIT. Jedná se o několik nových Solarisů, které jsou deponovány v garážích Vršovice a Klíčov. Můžeme tak odhadovat, že žádné nové autobusy v původním vizuálu již nedorazí. Zároveň se můžeme utvrdit v tom, že pan náměstek lhal při obhajobě tohoto nátěru, jelikož červené pruhy ani zde nezvýrazňují dveře. Praha však nezůstává jen u přebarvování autobusů a tramvají. Před týdnem totiž začala výstavba nových výtahů do stanice metra Jiřího z Poděbrad. Po jejich dokončení v roce 2024 tak bude už 47. stanicí s bezbariérovým přístupem na síti pražského metra a 12. na trase A. Nutno však dodat, že právě kvůli výtahu dojde k uzavření stanice na dlouhých 10 měsíců. Hlavní sezóna výluk je již za námi a v současné době tramvaje nejezdí jen po části nábřeží Edvarda Beneše, mezi muzeem a J. P. Pavlova a do 15. září ani na nádraží Hostivař. Pak už ale dojde k očekávanému otevření dopravního terminálu na zahradním městě. A víš ty vůbec, kolikátého dneska je? Samozřejmě, že nevíš, protože nemáš náš dopravní kalendář. Abys tuto chybu neopakoval i v příštím roce, tak si ho předobjednej na odkaze dole v popisku. Najdeš tam i spoustu dalších užitečných odkazů, například na naše sociální sítě. Další dobrá zpráva je, že skončily prázdniny a tím pádem se Express vrací do 14denního intervalu. Takže se na nás můžete zase brzo těšit.